No, ale začnete teda vy číst. No, ale vy to uvedete, ne? Čili, jo, aha, čili uvést a pak, jo, no. Vážení přátelé, vítám vás na uvedení knížky, která je velmi, v něčem velmi zvláštní a velmi krásná. Já musím říci, že v poslední době nebo v posledním roce minimálně jsem se u žádné knížky nesetkal s takovým přijetím, s tak vřelým toho, jaká knížka je milá a jak je krásná i graficky a kolik krásných fotografií přináší. A je to knížka velmi zvláštní, protože spojuje něco velmi osobního, rodinného, jak v textu, tak ve fotografiích, ale vlastně s dějinami celého 20. století. Ta knížka Olgy Houskové Rodinné album je vlastně jakousi součástí takového triptychu knižního. Triptychu, na jehož počátku byla kniha Staši Fleischmannové Vrstvami, kterou edičně připravil Tomáš Vrba a kterou graficky upravil David Balihar, který tady je a kterému patří velký dík za to, že graficky upravil, nejen upravil, ale vlastně si i výběrem fotografií, jejich pořadím, jejich formátováním, jejich přípravou, úpravou podílel na tvaru všech tří knih. Protože šlo tady o triptych a druhá kniha byla kniha Sestry Staši Fleischmannové, Olgy Houskové Sny a stejně tak, jako tu první vydalo nakladatelství Torst. A tuto třetí knihu, rodinné album, vydalo nakladatelství Paper Jam Milana Hodka, který je zde také, stejně jako David Balihar a oběma moc děkuju. Milan Hodek je tamhle vzadu a tu knížku, myslím, velmi krásně vydal. A my jsme se tu dnes sešli, abychom slyšeli ukázky z té knížky a potom, aby naši hosté o té knížce mluvili. A proto bychom teď začali a zahájili dnešní večer přečtením několika ukázek z knihy Rodinné album. ...1925. V první třídě obecné jsme nebyli jako dvojčata jediné. Byla tam taky dvojčata Pechancova. A zatímco my byly vždy stejně oblečené a seděli vedle sebe, druhé dvě byly oblečené každá jinak a nikdy vedle sebe neseděli. Nad stupínkem na zdi visel portrét Masaryka. A první básnička, kterou jsme se naučili, byla: Náš tatíčku Masaryku tady na obrázku, my děti ti slibujeme poslušnost a lásku, budeme si pěkně hrát, nebudeme nikdy lhát, abys nás měl vždycky rád. Od konce roku 1929, kdy měla v Osvobozeném divadle premiéru Fata Morgana, jsme viděli všechny hry Voskovce a Wericha. Myslím, že vždy na premiéře maminka byla redaktorkou jejich programových časopisů Lokální patriot a Westpocket Revue a dostávala vstupenky. V začátcích jsme vše asi nechápali, ale bylo tam mnoho legrace a hned jsme milovali Ježkovy písničky. Umím je skoro všechny dodnes. Na premiéře jsme bývali i v první řadě. Někdy s námi byla Dýna. Měli jsme všechny tři stejné šaty s námořnickým límcem. Na premiéře Dona Juana jsme od Voskovce a Wericha dostali perníkové srdce s polevou V plus V, které vždy na závěr Prodám srdce dávali někomu do publika. Později byl v představeních čím dál tím víc politické satiry a my už také vyspěli. To trvalo do léta 1938, kdy hrou Pěst na oko Osvobozené divadlo skončilo. Na podzim 1938 byla Voskovci a Werichovi odebrána divadelní koncese podle Metternichova zákona z roku 1830. Představení se v té době opravdu stále víc měnila v lidové demonstrace proti fašismu a válce. Osvobozené divadlo mělo na nás a naši generaci obrovský vliv a možno si říct, že nás vychovalo. 1933. Pražské plovárny v Bráníku byly dvě, žlutá a modrá, podle barvy plotu. Byl to kus louky, kabiny na převlékání a bazének pro neplavce, dřevěný, se dnem a ochozem na kraji Vltavy. My chodili na žlutou a koupali se v řece. Párkrát nám Milena Krejcarová svěřila Honzu, která už asi od 5 let uměla plavat.
Jednou jsme se rozhodli, že Honza musí přeplavat Vltavu. Plavali jsme vedle ní, každá z jedné strany. Honza to však zvládla sama. Bylo to od nás velmi nerozumné. Byli jsme o 9 let starší než Honza. A taky jsme si to zřejmě uvědomili, protože jsme tento Honzin sportovní výkon zatajili. 1934. Peroutka měl zřejmě problém, co dávat číst dívce v pubertě. A vždy, když se Eva vrátila z návštěvy u nás, ptal se jí, co čtou holky. To pak dal číst taky Evě. Věřil v kusu naší maminky. Jednou Eva říká, holky čtou Můj život a mé lásky. Byl to tehdejší bestseller, kniha od známého autora Franka Harrise, ale byly tam velké úseky pornografické. Maminka to právě četla taky. Ferda se zděsil, hned volá Rudovi. S maminkou nemluvil, protože opustila Rudu. Ten se taky zděsil a volá mamince. A přijde domů a ptá se, jestli jsme to četli. Říkáme, že ne, a ona, že si Ferda stěžoval Rudovi. No, tak jsme si to hned, jak odešla, přečetli. Tak se stalo, že jsem si díky Peroutkovi přečetla pornografii. 1936. Silvestr v Krkonoších jsme oslavili manifestací proti fašismu. Vyšli jsme, skupina mladokulturníků, večer bez lyží z naší chaty na Frýzovkách dosti daleko, na Prince Heinrich Baude. Byla krásná, jasná noc, svítily hvězdy. Na velké bílé louce před tou chatou byl ohromný táborák, ke kterému přicházeli ze všech stran z lesů lidé z různých levicových spolků, Češi, Němci. Kruh lidí kolem táboráku byl ohromný. Asi byly proslovy, to mi neutkvělo. Pak se zpívaly české a německé revoluční a protiválečné písně. Samozřejmě spousta Voskovce a Wericha a Internacionála. Zažila jsem pocit, který jsem do té doby neznala. Úplné uvolnění, pocit sounáležitosti, splynutí s davem, nevím co ještě, bylo to však krásné, nezapomenutelné. Domů jsme se vraceli k ránu. Podzim 1942. Na návštěvě u Pepka doma v Hlinsku jsem byla jen jednou. Velká, starožitně zařízená vila. Bylo to v době, kdy už rodina věděla, že brzo dostanou předvolání do transportu do Terezína a začnou pakovat. Směli mít sebou pouze 20 kilo věcí. Paní Tausigová mě uložila v salonu. V rohu stály velké staré stojací hodiny, které velmi hlasitě tikaly a každou čtvrt hodinu byly. Nemohla jsem spát, tak jsem pozdě v noci vstala a kyvadlo zastavila. Nenapadlo mě, že se to nesmí. Ráno se paní Tausigová strašně rozlobila. Pak mě vzal Pepek na návštěvu k rodině Samkových, ti už pakovali. Měli dvě holčičky, asi 10 a 6 let, Editu a Věrušku. Ta starší nám zahrála krásně na piano, pak se hovořilo, co vzít do transportu a co ne. Vznikla diskuze mezi tátou a tou malou holčičkou, že si sebou smí vzít jen jednu panenku. Ona chtěla dvě. Tak děkujeme Mariance Machové za přečtení úryvků stihy a já bych teď dal slovo paní Olze, teda paní Aně Houskové. Dobrý večer. Vítám vás, děkuji, že jste přišli. U vzpomínek v deníku pamětí je vždycky otázka, jak učinit ze soukromého veřejné. My jsme nad tím váhali velmi dlouho, ty vzpomínky dopsala moje máma v roce 2012, právě pro to, že jsme měli pocit, že to je věc rodina, taky jsme si to pro rodinu soukromně rozmnožili. K tomu, abychom nakonec knížku vydali, mě přimělo listování rodinnými alby. A uvědomit si, že máme doma vlastně poklad rodinných alb. Těch alb je 44 a pokrývají rok od roku 1919 do roku 2015. To je celý život autorky Olgy Houskové. Ona taky ta alba od roku 45 sama pořádala, předtím to dělala Staša Jílovská, její maminka. Když člověk listuje tím kvantem tisíci vlastně fotografií,
uvědomí si, že tam je jednak ta pomíjivost, takhle jsme vypadali, takový jsme byli, ale mnohem výrazněji začne vystupovat i ta trvalost vršení generací, určitá tradice rodu i tradice národního prostředí. A ty texty, ty vzpomínky jsou vlastně stejného typu. Ty vzpomínky jsou rodinné, naprosto nesebestředné, tím se liším, myslím, od takřka všech jiných autobiografických textů. A myslím si, že tyhle ty alba, tahle ta rodinná alba, že jsou v mnoha rodinách a že je to kulturní poklad a že když se to tady tak sešlo, že ta alba máme v takovém kvantu a váží se k tomu vzpomínky, takže by stálo za to teda to vydat, že to má snad určitý obecnější rozměr. Specifická jsou tato rodinná alba jednak teda tou kontinuitou, jednak, že jsou to alba profesionální fotografky a i to, než ona začala fotit, tak její otec Rudolf Jílovský a další členové rodiny měli zálibu v té amatérské fotografii. A druhý moment je, že se pohybovala v prostředí pražské avantgardy. Je tam spousta význačných jmen. V té rodině počínaje dědečkem Ladislavem Procházkou, což byl lékař, zakladatel Bulovky, taky účastník pátečníků. Oba rodiče, Rudolf Jílovský, nakladatel, Staša Jílovská, překladatelka a okruh přátel, kde jsou jména od Ferdinanda Peroutky, Čapek, Milena Krejcarová, Jesenská, Ada Hofmeister, Bořek, Dohalský a další. Ty vzpomínky i ty fotografie mají vlastně dvojí polohu. Jedna jsou momentky, situace, historky a druhá jsou portréty. A tak je ta kniha i rozčleněná. Ta první část jsou ty epizodky, vyprávěné vzpomínky a druhá část, taková jako spíš už připojená, jsou určité portréty slovní a zároveň tam procházejí portréty fotografické, protože Olga Housková spolu se svojí sestrou Stašou Fleischmanovou, dokud byly Jílovské, měli fotografický ateliér a zaměřený samozřejmě do značné míry na portréty. Rodinná alba běžně zachycují spíše význačné události, svatby, narození a tak dále. A stejně tak vzpomínkové knihy se dost často váží k nějakým význačným událostem. Zde jak v těch fotografiích, kde je to možná ještě pozoruhodnější, protože skutečně v těch albech bývají spíš ty události, je všednodennost, tak v těch vzpomínkách je zachycena všednodennost. A vyvstává z toho soudržnost nejen toho rodu, ale i soudržnost první republiky, ta atmosféra, takhle sounáležitosti z první republiky. A ku podivu potom ve Vinohradském divadle, kde máma 17 let byla divadelní fotografkou, i taková ironicko-kamarádská taky pospolitost. Udržet v paměti všednodenní život epochy je, myslím, důležité i pro prostě to kulturní prostředí, i pro takzvané velké dějiny. Jsem moc ráda, že se knížky ujal David Balihár, kterému ještě jednou děkuji, protože graficky upravil i ty předchozí knížky. Děkuju taky moc Milanu Hodkovi a Vlastě Důvkové, redaktorce, protože jsme to všichni dělali rádi. A tu knížku jsme se snažili a skoro jsme to stihli vytisknout ke stým narozeninám Staši Fleischmanové, které oslavila koncem září. A tato knížka, jak bylo řečeno, jsou dvojčata, a tato knížka vlastně navazuje na Stašinu knížku Vrstvami a dá se říct, že i ty knížky jsou taková dvojčata. Moc děkuju. A teď bych prosil o slovo Vlastu Důvkovou, která byla redaktorkou té knížky. Tak
Moje role byla taková pomocná samozřejmě. Já se přiznám, že za tu dobu, co jsem znala Annu Houskovou, tak jsem většinu času nevěděla, z jak významné rodiny pochází. A to je, myslím, docela příznačné pro celou tu rodinu, pro všechny ty knihy, protože pro ně to také není, je a není podstatné. To, že z té rodiny je, to se projevuje jedině na chování a na jisté vlastně aristokratičnosti ducha, když tam, myslím, modrá krev není. A můj vztah tím se nějak neproměnil, absolutně, ale přiznám se, že tu nabídku jsem přijala poté, co jsem četla nejprve v tom takovém rodinném vydání knihu Sny, ještě než vyšla v Torstu. A to je tak něco neuvěřitelně světlého, že snad neznám druhou osobu, která by měla tak pozitivní sny. Prostě a ke všemu, abych věřila pisatelce, že se jí skutečně neznal nikdy žádný jiný než ten sen, který zachytila. Takže to už pro mě něco znamenalo. Kolega Jiří Pelán tehdy, myslím, to formuloval, že v těch snech je až jakási orientální moudrost nebo mudřectví, takové koány, jaké se tam prostě předkládají. To nevím, jestli to řekl takhle, ale tak já jsem si to přeložila. A ta bytost, kterou jsem zahlédla jenom jednou, kdy své dceři přinesla na fakultu svačinu nebo něco takového, co zapomněla, nebo prostě něco naprosto reálného a mateřského, tak prostě jsem si říkala, že to, ta bytost je někdo mimořádný. Potom jsem četla knihu Vrstvami, která je skutečně, jak tady Honza Šulc hovořil, ty knihy nelze oddělit. Jako nelze rozdělit ono my, kterým většinou píše Olga Housková, protože má nějaké takové cítění kolektivní, dvojčenské, ne-li trojjediné ještě se svou mladou tetou. A ta kniha byla pozoruhodná vlastně a osvobozující pro mě, že vlastně vnesla do toho černobílého vidění polistopadového, které si musíme přiznat, že nahradilo to minulé černobílé vidění, tak vnesla tu historickou mnohost. Protože jaksi z pochopitelných důvodů se jaksi zapuzovaly myšlenky na levé smýšlení, které ale v té první republice bylo velmi přítomné a nebylo nijak tabuizované a v těch rodinách se to prolínalo se všem možným. Tady matka Olgy Houskové, Staša Jílovská, jak tady zaznělo, byla v každodenním styku s avantgardou a v osobním styku a souzněla s ní a to jí nebránilo spolupracovat profesně s Josefem Florianem, čili s katolíkem velmi svérázného zaměření, který současně nepohrdl tou emancipovanou ženou, její spoluprací a jejímu vkusu vlastně dával mnohem za pravdu. Takže ten obraz naší minulosti, a nejenom tedy té prvorepublikové, ale i válečné a té další, nabyl takových věrohodných rozměrů a spousta věcí se jaksi zapadla do těch správných políček. A současně na tom rodovém rozměru, na tom průběhu tedy té rodinné jako ságy, to není sága, ale prostě té rodové paměti, tak člověk vidí i proměnu smýšlení společnosti.
že je možné, aby tam figuroval Julius Greger, kterého rozhodně nelze považovat za bouřliváka nebo za levičáka. A pak prostě u jeho vnučky se to přelije k té avantgardě a současně tam ty dimenze se nějak proplétají a splývají. A pokračuje to prostě i do té poválečné minulosti. A čím blíže je to té mé osobní paměti, protože už vlastně také jsem pamětnice a stařena, tak tím více si to doplňuji zase ještě s dalšími rodovými pamětmi mých přátel a přítelkyň a tak dále. Byla jsem absolutně přesvědčená, že po té knize Staši Fleischmannové má místo i vydání téhle mnohem osobnější knihy, která tolik nezahrnuje tu historickou perspektivu jaksi v tom společenském dění, ale velmi jasně lidsky pojmenovává historickou realitu jaksi od spodu. Já bych nechtěla rozhodovat, co je důležitější. Mně je možná bližší ta každodennost, ta neokázalost, něco, co by, napadá mě termín Svetlana Todorova, když, myslím, že to psal v knize V mezní situaci, kdy říkal, že evropská civilizace příliš dlouho vynáší mužské hrdinství a oběť. A že je na čase, aby dala stejné místo ženské ctnosti. A to nemyslel jenom na ženy, ale na polohu, kterou máme všichni v sobě. Všichni máme to maskulinní a to feminní a vlastně ta, on to říkal na takovém příkladu v mezní situaci, kdy vlastně ten, kdo padne v boji, nebo je umučen, tak ten se stane tím, na koho se nezapomíná. A ten, kdo 3-4 roky prostě schovává v živí nějakého uprchlíka prostě ilegálního, tak ten říká, no teď já jsem nic neudělal, jenom to, co se má. A tomu on říká ženská cnost. Tedy říká, on to tak pojmenovává, myslím, úplně právem. A já si myslím, že to je přesně ta poloha, která zaznívá v rodinném albu. Tam prostě procházíme těmi vypjatými momenty naší historie v posledním století, ale všecko přichází tak nějak normálně. Myslím, že tady zazní ještě na závěr takový jeden úryvek, který tedy nechci předjímat, ale myslím, že tam dokonce to ženství, mužství se zhmotní v chování mladých dívek, tedy těch dvou mladých dívek a zralého muže v mezní situaci. Já nechci tady mluvit některak dlouho, ani mi to nepřísluší, abych se přihřívala na cizí slávě. Ale ještě něco bych zdůraznila. Na tom století, téměř století, které tady v té knize se obráží, si můžeme také uvědomit, jak se proměnila ženská emancipace za těch 100 let. Jestli k lepšímu, k horšímu, nebo jestli jsme se posunuli. Prostě ty ženy, a je to kniha hodně o ženách a hodně ženská, ačkoliv nemá nic proti mužům a ti muži tam nejsou méně cenní, ale prostě je to hodně ženská kniha. V tom nejlepším slova smyslu, řízením osudu, tam byly sestry, tety, sestřenice, kamarádky, prostě je tam hodně toho ženského živlu bez sebe menší averze k mužskému světu. Ale ty dva póly jsou tam partnerské, ale v intelektuálním ohledu. A je dobré vědět, že už před těmi 100 lety jaksi české, nebo československé, české ženy toho byly
schopny, že neobjevujeme nic nového, že je na co navazovat a že to klidně může být matka od několika dětí, a prostě, která nežije nějakým zářivým intelektuálním životem a přesto je to samostatná, emancipovaná žena, která má nakonec takové dcery a vnučky jako tady, a pravnučky jako tady sedí v dětské linii. Takže já už radši budu mlčet. A na prvním místě je tam člověk, vždycky člověk, takže se občas zapomene granát v kapse svrchníku. Protože nejdříve se ošetřují rány raněného a pak teprve si vzpomenou, že tam v tom kabátě odloženém byl granát, tedy odjištěný. To asi nikdo nevěděl, ale možná, protože to bylo v květnovém povstání. Ale na prvním místě je tam člověk. Tak děkuji. Tak moc děkujem Vlastě Dufkové za její slova a to bych teď poprosil Josefa Mouchu, a protože všechny ty tři knížky jsou také knížky fotografické, nebo ty fotografie tam hrají velmi významnou roli nejen v rodinném albu, ale i ve snech a i v knize Vrstvami. A proto bych poprosil Josefa Mouchu jako historika české fotografie, aby nám řekl něco právě k tomuhletomu aspektu těch tří knih. Dobrý večer. Já jsem se kvalifikoval na tohleto místo, protože před 4,5 lety byla v Leica Gallery Prague výstava sester Jílovských rozených pod jejich pozdějšími jmény. A takže aspoň základní souřadnice toho díla. V té nové knize je 120 reprodukcí, na 120 reprodukcí, které vybrala paní profesorka Anhousková. Jinak jsou vybrány z těch alb, o kterých jste slyšeli, kterých je 44 dohromady a vlastně není úplně obvyklé, aby v nějaké rodině existovaly takový kontinuálně vedený alba. Už jste mohli zaslechnout, že prostě po mamince Staše Jílovské to vlastně Ola Housková, jak se jí říkalo, převzala a doplňovala je vlastně až do roku 2015. K té fotografii, jak naznačují ty souřadnice toho začátku, to znamená ten rok 1919, přišly taky dědictvím. Ruda Jílovský teda fotografoval sám amatérsky a vášnivě. Viděli jste tady fotografii, když těm sestrám bylo 10 let. O dalších několik let později nastoupili teda na gymnázium a protože se jim tam nelíbilo, tak přišli na grafickou školu, kde studovali 4 roky od roku 1934 do roku 1938. A potom si tedy s otcovou pomocí založili ateliér fotografie Oko, který sídlil v posledním patře Topičova domu na Národní třídě, dnešní tedy Národní třídě. A jejich prvním zákazníkem byl Karel Čapek, který se tady taky promítá, a pak spousta dalších lidí právě z toho kulturního prostředí, který vlastně přišlo k těm dvěma sestrám taky jako dědictví po rodičích nebo známosti jejich rodičů. Například Julius Fučík za války se tam nechal vyfotografovat na zapřenou v takovém tom převleku s plnovousem za profesora Horáka. Ten ateliér fungoval od roku 1939 do roku 1949 a potom vlastně už fungovat dál nemohl, protože soukromé ateliéry nemohly existovat. A jak bylo už řečeno, tak Olga šla fotografovat do Vinohradského divadla, kde zůstala těch celou řadu sezon. Ale zajímavé bylo na té výstavě před těmi 4,5 lety taky to, jak se vlastně tam sestry sešly, každá přijela z jiné strany Prahy, neomylně jako tam přijeli najednou, v jednu chvíli teda. A když si prohlíželi ty fotografie, které byly vybrané takovým způsobem, by reprezentovaly vlastně tu jejich celoživotní tvorbu, protože obě dvě zůstaly té fotografii věrné. I když Staša v Paříži třeba jako měla i dlouhý období, kdy netvořila jako vysloveně
ty exponáty, které tam byly vystaveny, tak se vlastně ukázalo, že ty fotografie jsou jakoby takovým spouštěčem vzpomínek a že vlastně v tom zpětným pohledu už nejde tolik o to, na co taky teda vzpomenuli, co se naučili právě v té grafické škole, kde měli profesory Funkeho a Ema. Dělali si z toho vlastně v těch svých 91 letech trochu legraci, že říkali, to jsme ale dělali pěkné fotografie. A ta druhá dopověděla, no ale muselo to mít kompozici, což byl takový odkaz na toho Funka. Tak všechny tyhle ty moderní fotografie, které dělali jakoby tu tvorbu, něco jako dílo do školy, anebo později jako zakázky a práci, která byla myšlená doopravdy, tak jakoby ustoupilo za tou vrstvou těch vzpomínek, které ty fotografie evokujou. Takže myslím, že vlastně ten výběr těch fotografií do obou těch knih, které jsou vzpomínkový, vlastně je veden taky z tohohletoho hlediska a že to nejsou teda monografie autorek, který by taky mohli ty monografie mít, ale že jsou to vlastně snímky, které jsou ilustrací těch vzpomínek nebo dokladem, důkazem toho, že ty vzpomínky vlastně, že je opravdu na co vzpomínat a že ty vzpomínky jsou autentické. Moc děkujeme a teď bych poprosil o slovo Maránku Machovou. Tak já doufám, že budu mít tady možnost o slovo se přihlásit. Já jsem tady v pro mě poněkud nezvyklé roli vnučky. A asi jenom doplním trochu a shrnu většina věcí, co mě k tomu napadala, tady v nějaké podobě zazněla, tak já asi z takové té osobní rodinné pozice moje bába, ona se vždycky říkalo bába, babičce, nikdy babička, je to, není to vnímáno hanlivě, je to dětské důvěrné oslovení. Všechny naše báby byly vždycky bába. A bába, ty vzpomínky, které tady jsou, které si můžete přečíst v té knížce a jistě nějaké další, které tam zapsané nejsou, původně vyprávěla. To všechno jsou, to nevzniklo jako psané texty. Nebylo to, že by někam zalezla a psala vzpomínky. Všechny ty texty, ty příhody, ty historky, protože jsou to většinou historky, my známe jako vyprávění, které bylo ústní. Od dětství jsem slýchala tyhle historky a teprve hodně pozdě, až když bábě bylo asi dost přes 80, jsme ji přiměli, aby to nějak sepsala úplně obyčejně, prostě tak, jak jsme ty historky znali. A protože jsme jí říkali, no ale za chvilku to všechno zapomeneš a my už si to taky nebudeme pamatovat, tak ať to někde je. Tak naštěstí to pardon, někde je. A já když to teď čtu a přemýšlím o tom, tak asi jedna z věcí, co mi na tom připadá zajímavá, přinejmenším pro mě důležitá, je to, o čem už tady mluvila Vlasta trochu, to prolínání těch velkých dějin a té každodenní obyčejné rodinné historie. Říkala jsem si, že vlastně, když někdo píše memoáry, když někdo si opravdu sedne a začne na stará kolena psát vzpomínky, tak tam bývá zřetelná tendence vztahovat ten vlastní život k těm velkým dějinám. A tím se vlastně z toho vytrácí určitá bezprostřednost, určitá důvěrnost a vlastně implicitně tam hierarchicky je jasné, že jsou to ty velké dějiny, co je podstatné a my se k nim nějak vztahujeme. A zdá se mi, že tady u těch bábiných vzpomínek jako by to bylo trochu naopak, že protože jsou to rodinné vzpomínky, protože je to psané vlastně původně pro nás, pro děti a praděti,
tak tam výchozí je opravdu to osobní, to důvěrné, intimní, rodinné, domácké. A ty velké dějiny, ale nejsou vytěsněné, ty do toho vstupují, zaznívají do toho obyčejného každodenního života v takových závanech. A jsou tam vlastně velmi výrazně přítomné, ale místo toho, aby se ten osobní život odosobnil, tak mám dojem, že ty velké kulturní a historické události se zintimňují, zosobňují. A pro mě, z toho, co já si pamatuju, co, o čem bába vždycky mluvila, co mě utkvělo a co se stalo nějakým způsobem součástí mojí rodinné paměti, jsou asi takové tři až čtyři možná věci, které tady zase všechny byly zmíněné. Jedno je to ta výrazná přítomnost kulturní avantgardy 20. a 30. let, zejména potom osvobozeného divadla, s kterým naše bába vyrůstala a s kterým jsme potom vyrůstali vlastně opožděně i my. Potom je to později to období válečné okupace, kdy je to odboj a potom později pražské povstání, kde ten odboj není, jak už zase tady zaznělo, není vnímaný jako hrdinství, jako něco významného, zvláštního, skvělého. Ale je právě zasazen do té obyčejnosti a každodennosti. Bába většinou nad tím tak jako mávala rukou a říká, no to by přece udělal každý v téhle situaci. Nešlo se zachovat jinak. Vnímala to naprosto neideologicky, oficiálně ona byla členkou komunistického odboje, ale to nebylo podstatné. Ona dělala to, co v té chvíli prostě bylo, co by udělal každý. A když bylo potřeba, tak tady členky komunistického odboje šly a vzali obálky Benešova fondu napojeného na exilovou vládu, která v učebnicích je vedená v kolonce jiného odboje a prostě je roznesly, protože to bylo potřeba. A poslední a pro mě osobně možná nejvýraznější věc, která doufáme, že je v té knižce zachycená, vyvstane z toho, je přítomnost, výrazná přítomnost židovských kamarádů, kteří se nevrátili z koncentráků. A zase, nikdy se u nás doma nemluvilo o holokaustu, já jsem to slovo znala až mnohem později, vždycky se mluvilo o těch lidech, mladých lidech, kteří shodou okolností byli Židi a kteří byli součástí toho života v podstatě i naší rodiny a odešli a už nepřišli. Těch men je tam spousta, jsou tam i ty fotografie a to je asi podstatné hodně, že ty vzpomínky, které nám byly takhle předávané, doplňovala ta rodinná alba, která jsou opravdu jako monumentální a která jsou pořád u nás doma a všechno to, o čem se mluvilo, jsme zároveň znali z fotografií. Takže, a ty fotografie zase zachycují tu obyčejnost, tu každodennost. Nejsou to ty lidé, o kterých se mluví, nejsou jména a portréty. Jsou to, když tam vidíte prostě Cajlajza a Hanku Polčis, jak připíjejí se vínem na otevření ateliéru. Jsou to lidi, s kterými bychom mohli si prostě povídat a kamarádit se. Akorát, že za 3 roky už nebyli. A tohle nějakým způsobem jako fatálně si myslím zasáhlo každýho, kdo v tomhle vyrůstal, byť zprostředkovaně. A asi na závěr, co mi na tom všem připadá vlastně fascinující, je, že tam nejsou podstatné žádné ideologie, nebo jsou podstatné, ale podstatnější než ideologie a než všechny ty velké historické epochální děje. Podstatnější je paměť a vztahy. Vztahy rodinné a vztahy přátelské. A skrze vyprávění, skrze tu paměť, vzpomínání, ty fotky, které znamenají tu paměť, tohle všechno
nepůsobí jako nostalgie, není to smutné ohlížení za něčím, co už není, co odešlo, ale paradoxně vlastně naopak. To všechno skrze ty vzpomínky a ty fotky trvá. Je to nějakým způsobem zpřítomněno. A přes všechny ty války, popravy, plynové komory, převraty, okupace, přes ten jako fatální plynoucí tok času, tahle ta předávaná paměť zůstává a všechno to nějak trvá. Moc děkujeme a nyní ještě na závěr si poslechneme několik ukázek z knihy. Ruda, Ruda je tatínek Rudolf Jílovský. Ruda s Šopilou byly zatčeny gestapem koncem roku 1944. Ten týž den přišel do ateliéru rozčilený režisér Holman, tatíčkův kamarád, jestli máme klíč od jejich bytu. Měli jsme, tak nás požádal, abychom tam šli a našli aktovkou plnou obálek. Byt ještě nebyl zapečetěný. Hledali jsme dlouho a konečně našli. Aktovka visela na ramínku ve skříni pod kostkovanou bundou. Voláme z ateliéru Holmanovi. Fotografie jsou připravené, ten hned přijel. Obálky vysypal na stůl, vzal aktovku, byl na ní jeho monogram a odešel. Obálky byly připravené k odeslání, nalepená známka, adresa, pouze na ženská jména, v každé byla bankovka. Byla to podpora postiženým rodinám, později jsme se dověděli, že z takzvaného Benešova fondu. Ještě ten večer jsme Staša, já, maminka a Karel obálky po troškách roznesli po poštovních schránkách. Mnohem později, v roce 1972, vyprávěl Staše v Paříži tuto příhodu Julius Firth, jak mu ji vylíčil Holman. Ta děvčátka byla tak vyděšená, že se musel všechno zařídit sám. 1943 až 45. Karel, to je manžel Karel Huska. Karel si pořídil psa Erdala. Měl rodokmen a jmenoval se Jingo of Little Church. Karel si ho bral sebou do divadla. Jednou hráli Sen noci, Karel byl měsíc, na provázku vedl Jinka. Pes, který normálně hrál tuto roli, nepřišel. Jingo si stoupil na rampu a celou dobu čuměl do hlediště, které řvalo smíchy. Rudla dejbl klubko a byl naštvaný, že mu zkazil výstup. Jindy se mu zase Jingo vykakal do bačkory. Rudla do ní vklouzal a zahval, buď to budu já nebo Karlův pes. Bylo to obtížné štěně. Před Vánocemi jsme byli v ateliéru v noci s Karlem v komoře. Zvětšovali jsme fotky spousty dětí na harmoničky. Přes den jsme neměli čas. Fotografie jsme sušili na papíře po celé podlaze v ateliéru. Vždy fotky každého dítěte pohromadě. Jingo spal v ateliéru, pak se probudil, fotky pomačkal a pomíchal. Museli jsme část dělat znovu. Vyrostl z něj pes jako tele. Na procházku ho někdy vodil Standa. Byl to židovský chlapec, který se u Karla skrýval. Jmenoval se Karel Kepr. Utekl pak na Slovensko a padl při povstání. Jednou byl na ulici zátah SS. Všichni se museli legitimovat kenkartou. Standa ji měl, ale byla falešná. Na fotce byl Karlův přítel Láďa Daneš. Hrozně nebezpečná situace. SSák si začal hrát s Jingem a Standu nelegitimoval. To budiš Jingovi přičtenou ke cti. 1956 až 72. Pár let byl v propagaci divadla zaměstnán jako náborář pan Brodský, Vlastíkův táta. Byl to velmi milý člověk, ale už moc starý a sklerotický. Byl vášnivým sběratelem Vlastíkových fotek, já z archivu mu dávala vše, co chtěl. Jeho telefonické nabízení vstupenek bylo nádherné, ale před ním jsme se nesmáli, abychom ho neranili. Říká, a hraje tam ta a ta výborně. Ne, ne, Veselohra to není, to ne, ona tam totiž tak trošičku umírá. Divadelní ředitel Petrášek nazýval své úřednice madame, E na konci se vyslovuje, místo běžného soudružko. Jednou mě zavolal nahoru do ředitelny, měl tam kontrolorkyni z magistrátu na revizi archivu. Ptala se mě, jak vše skladuji, byl to účetnický a umělecký archiv.
Myslela jsem, že se na to půjde podívat, tak jsem radši vše pomluvila, že jsou některé balíky zašlé, nápisy na šanonech vyšisované a kdo ví, co ještě. Ale ona odešla, nic neřekla. Petrášek na mě koukl s úsměvem a povídá, madame, to byla estráda. 1981. Na začátku roku mi telefonuje Radka Černá, manželka Honzina syna Martina, že Honza zemřela. Jeli s Danielem autem, za Prahou havarovali, Daniel byl těžce raněn, Honza na místě mrtvá. Na pohřbu v Nové obřadní síni na Olšanech bylo hodně lidí, tekly slzy. Pak jsme se uklidnili, neboť promluvil starý pan Žantovský omyleně o Kafkovi, všichni poslouchali tu přednášku se zájmem. Pak ale vystoupila farářka, nebo co to bylo, a promluvila dojatým hlasem. Byla dobrou matkou svých pěti dětí. A tak dále, a tak dále. Zírali jsme na ní s úžasem, pak zadržovali smích. Po pohřbu říkám Lumírovi Černému, to přece nejde, když to bylo úplně nesmyslné. A on říká, ne, to je v pořádku, přesné. Žila absurdní život, má i absurdní pohřeb. 1989. Ivana Osvalda jsem znala od svých 15-16 let. Byl kamarád Stelův, krátce spolu bydleli. Byl v Mladé kultuře vždy vedoucí osobností. Mnoho let ještě za normalizace a pak až do smrti přednášel na FAMU. Často používal časopis Mladá kultura jako učební pomůcku pro období předválečného studentského boje proti fašismu. Byla jsem na jeho pohřbu. Před obřadem namontovali v síni dvě reprobedny. Pak začala hrát hudba. Nádherná, zvláštní. Nakloním se ke Zdence a ptám se, co to je. Zdenka říká, to je židovská hudba za zemřelé, kadiš. Po pohřbu jsme vyhledali Ivanovu ženu. Zdenka se ptá, proč židovská hudba. Ivan přece nebyl žid. Bylo to jeho přání, říká Ivanova žena. Za všechny kamarády, kteří zahynuli v koncentrácích. Plně na závěr. 1990. Když Staša přijela po 20 letech domů, zjistili jsme, že některé vzpomínky, věci, situace, citáty se nám uchovaly v paměti každé jinak. Příklad je maminkou užívaný citát zmizelo v mraku nepovědomosti, když nemohla něco najít. Já tvrdila, že zmizelo ve víru nepovědomosti. Pak jsem našla v Bratrech Karamazových druhý díl, strana 17, Žučka zmizela ve mraku nepovědomosti. Staša měla pravdu. Ale současně sama našla v Turgeněvových lovcových zápiscích, to zůstává zahaleno tmou nepovědomosti. Asi platí všechny tři alternativy. Já jsem si přece ve víru nevymyslela. Jindy, když se naše vzpomínky liší, je těžko rozhodnout, kde je pravda. Moc děkujeme a teď přišel čas pro vás, pro vaše dotazy na všechny přítomné hosty. Ani tak dotaz. Já se jmenuji Kateřina Píklová, co není podstatné, ale trošku, myslím, za zmínku stojí, že v knize Oli je napsáno, že Ola měla dvě nejlepší přítelkyně, a to byla Zdenka Meissnerová, která je tam zmiňovaná, a naše máma Hanka Franku z Písku. A přátelili celý život, to znamená až do 81., kdy naše máma zemřela, a byly narozené v stejném roce, v stejném měsíci, Ola a naše máma. A považovalo se za samozřejmé, jak jsme společně vyrůstali a trávili prázdniny v kytlici, že mnohé bylo společné, o čem se nemluvilo. A jedno z toho společného, o čem se nemluvilo, protože bylo samozřejmé, že byli v Mladé kultuře. A protože naše máma odešla transportem 26. října 42 z Klatov, nemáme žádné fotografie z té doby předcházející, protože to všecko zmizelo někde ve víru nepovědomosti nebo čehosi. A najednou
já vlastně tápu a možná, že najdeme ty fotografie z té doby před rokem 42, z doby mladé kultury, o kterých my vůbec nic nevíme a netušíme, protože jsme nevěděli, kde, kdy máma do toho 42. byla, ale evidentně byli společně. To znamená, že pro nás, jako pro rodinu, se najednou otevřou možná takové oblásky, fotek, o kterých jsme netušili, že jsou. A to je jedna z těch cenností všedního denního života, které se můžou najednou rozkrýt po 80 letech. A proto o tom mluvím. Děkuji. Děkujeme a další z vás, který by se chtěl něco zeptat. Nevíte někdo, kdo je Bába z Votic? Bába Voticová. Bába Voticová. Členka mladé kultury. Já ne. To asi bude, jestli se nemýlím, to bude asi nějaká zdrobnělina od Barbory nebo něco takového, ne? Těžko říct. Bába tam mluví o těch přezdívkách a některé tam vysvětluje, to tam je, ta pasáž, ale Bába Voticová tam zrovna teda vysvětlená není, sice je tam zmiňovaná, ale já nevím. Já bych to typla, nebo já to čtu jako nezatížená nějakými vzpomínkami, ale brala jsem to jako zdrobnělinu nějaké Barboře nebo Boženě, někdy ono se všelicos takhle za první republiky se jinak. Většinou teda ty přezdívky jsou skutečně ze jmén, jak se tak jako, ne všechny, ale je to většinou. Třeba Cajlajs, který tady byl zmíněn, tak je Sísland, Jiří Sísland. Těch fotografií z mladé kultury je tam docela hodně, protože oni jezdili, to byl studentský spolek. Oni vlastně byli, myslím, vysokoškoláci a máma Staša tam přišla jako středoškoláci, potkali tam další lidi jako Eda Goldstick, Rolumír či Vrný, Padrlík a tak dále. A hodně se fotilo na těch táborech. Čili když, Káťo, přijdeš, tak se podíváme. A zajímavé je, že ty kluky, ty na těch fotkách identifikujeme a u těch žen si nejsme jisté. Ještě jenom k tomu ateliéru bych dodala, tam je jedna záhada, že fotky těch právě Cajlajse a ty Hanky Polákový zvaný Polčisa a dalších Lorise Sušického, kteří se nevrátili z koncentračních táborů, jsou z vernisáže ateliéru. Je tam napsáno květen 39. A další se traduje, že prvním, koho přivedl Ruda Jílovský dcerám do ateliéru, jmenoval se Oko, ten ateliér, byl Karel Čapek. A ta fotka Čapková, já jsem to našla na negativu, v kterých máma nemá moc velký pořádek, ale tady je datace, je to dokonce červen 38. Čili to muselo být v době, kdy oni ten ateliér teprv chystali. Jo? Protože je to i docela ještě před Čapkovou smrtí, docela ještě několik měsíců, takže ten ateliér vznikl oficiálně až v tom květnu 39. Teda. Děkuju, Katrin Eber. Já bych tady v návaznosti na paní Vlastu Dufkovou jenom takovou poznámku a asociaci k Todorovovi, protože si myslím, že se to týká jaksi jednak artikulace osobní rodinné a nějaké kolektivní paměti a nakolik je to tahle věc ovlivněna takými kulturními nebo kulturním vzorcem naší kulturní sféry nebo civilizace. Tak jak si na to vzpomínám, tak ten Todorov v oné knize, o které jste se zmiňovala v mezní situaci,
tenhle kontrast podepírá, tedy kontrast, o kterém jste mluvila, podepírá opozicí mezi trváním a událostí nebo něčím jednorázovým. S tím, že pro nás hrdinství je asociováno, nebo model hrdiny a hrdinství jsou asociovány s něčím jaksi jednorázovým, s jakýmsi vzepětím, tedy odvahy, statečnosti, vzepětím, které pak vede k smrti, padl na válečném poli, byl umučen, stal se tedy mučedníkem, já nevím, národa nebo kolektivity, etc. Zatímco Todorov právě proto, aby prokázal jakousi jako stranost tohohle toho vzorce nebo té přílišné valorizace toho mužského hrdinství, vypichuje to hrdinství jiné, respektive to, které ani nejsme zvyklí považovat za hrdinství, to znamená to čelení trpělivé, trvalé, v nějaké setrvalé situaci, která může trvat i léta, vy jste tedy okupace a ten příklad, který jste uvedla, ukrývání někoho, postavit se za někoho a žít v neustále obavě, napětí o život, o postih a vlastně mi z toho vysvítá nedocenění tohoto žití úzkostné v trvalé situaci versus toho jednorázového hrdinství, tedy spíš maskulinního, jak jsme asi i pod vlivem toho vzorce heroického z antických a středověkých eposů. A myslím si, že právě tenhle ten specifický kontrast a nedocenění jedné z těch modalit hrdinství se právě tady v těchto pamětech a v reflexích, ke kterým vedou, ukázalo velice výrazně a obrovsky obohacujícím způsobem. Takže velké díky. Já na tom zásluhu nemám, ale jak já to vidím, kterou možná budu trošku oponovat zcestně, ale já bych řekla, že tady se neprojevuje ani ta úzkost a napětí. To trvalé tam je, jak si to čelení. Ale myslím, že tady nezaznělo, nebo to zaznělo v těch ukázkách, tady je všudy přítomný humor. Vlastně, nebo humor, no, je to těžké říkat, když tam jde o smrt a o vypjaté situace, ale prostě Olga Housková, když jede do porodnice tramvají a její lékařka se nedostane do tramvaje, protože je plná, tak ona před tím porodem s tím břichem z tramvaje vyskočí, aby ji tam nenechala na chodníku. Já vím, že to je skoro černý humor to takhle říct, ale v podstatě v té situaci je humor, jako, nebo přítomnost takového, jako by čehosi světlého, ona je vždycky na straně života a myslím, že v té jedné ukázce tady to bylo úplně markantní, kdy pes teda odvede pozornost od židovského tedy ukrývaného nějakého chlapce, ale ona to vyjádří v jedné větě, teď ze mě teda mluví redaktorka. Ona to řekne jenom mimochodem, že no a on potom odešel na to Slovensko a tam pak při povstání. A vlastně to hrdinství tam se vejde do té jedné věty a ona vypráví, jak ten pes mu zachránil život tam v té jedné situaci. A vlastně tím humorem, nebo teda tím humorem, uvozovka, tím usmáním, vlastně to napětí se ruší, nebo povoluje. Není jako tím lze to, jakoby žít v tom. Protože to, jak to tady říkala Mariana, jak to tady říkala Anna, vlastně ona to nepovažovala za něco, nějaké vzepětí a úzkostné bytí, to přece by udělal každý. Takže, ano. Petr Fleischmann, já jsem Slovec. Já bych chtěl jenom potvrdit, co jsem slyšel z úst mých dvou předřečnic, jak k té neokázalosti toho odboje nebo té rezistence,
toho chování se v těchto z těch takových těch vyhlocených situacích, tak jak k tomu humoru. A já to budu ilustrovat pouze příběhem fotografování Fučíka. A sice přišel do ateliéru Oko nějaký známý obou sester a říká jim zítra nebo pozítří, nevím, tady nechci lhát, jak to přesně řekl, přijde jeden velice důležitý člen odboje. Vy uděláte fotografii na jeho falešné papíry a okamžitě zničíte negativ, protože to se prostě nesmí nikam dostat. Načež přišel nějaký pán, sestry ho vyfotili. Musím teda dodat k tomu, že za fotografování na falešné papíry byla sekera, jo, jako přímo, jo, to nebylo nějaký takový drobný, to nebyl drobný odboj, to bylo opravdu trestáno smrtí za vám. Takže sestry toho dotyčného vyfotí a máma, Staša teda, říká, ty Olo, prosím tebe, teď tohle to byl Julek Fučík. A Ola na to. A tady ten humor, prosím tebe, nekecej, ten přece nemá fousek. Takže takhle vznikla nějaká fotka na Fučíkovi falešné papíry. Ale ještě bych k tomu dodal něco k tomu, co tady také bylo řečeno o tom, o ideologii a střetech a tak dále a jak lidé nežijí prostě podle těch ideologických šablon. Matka se vrátila v 90. na 89. ještě z Paříže a nějak se to dozvěděla nějaká redaktorka, už nevím, z kterých novin, a přišla mámu kádrovat. Jak je to možný, že prostě fotografovala toho komunistu a tak dále. A ona říkala, a to nevíte, že zradil, protože v té době, že se hodně mluvilo o jakési kontroverznosti, že jo, to byla, protože jak byl ten Fučík vyzdvihován tím komunistickým režimem, tak stejně tak potom byl haněn, že jo. Moje matka o tom absolutně nevěděla, jak to vlastně s ním bylo. Ale říká, to co pak vy nevíte, že zradil. A ona jim pouze řekla, víte, tohle z toho já absolutně nemůžu posuzovat, protože jakým způsobem já bych se zachovala třeba v případě, kdyby mě mučili. Čili jinými slovy řečeno, tady taky je to, to je další teda věc, že ty osudy těch matek jsou ještě navíc popřením těch ideologií, které jsou nám jakoby nějakým způsobem neustále prezentovány a podle kterých se jakoby dělíme na ty dobré a na ty špatné. Děkuju. Já bych na to navázal. Protože tam právě zmiňujete Hostím plnovou sen a v té knize Vrstvami je moc hezký portrét Fučíka, jeden z nejhezčích vůbec, který znám. Na jehož popisce bylo napsáno, že je z roku 1936 z Moskvy. Jo? To znamená, že jakoby jsme měli jakoby ten obraz s tím plnovou sem spojený s tou válkou a s tou falešnou identitou, ale patrně on už ho musel nosit ten plnovou tam, v těch 30. letech. Takže jo, jenom navazuju na tuhletu drobnost. Když už jsme u těch boření těch ideologických bariér, já třeba, je to taková drobnost z dob, kdy už se teda nechodilo pod sekeru, ale ta doba byla neméně otravná. Olga Housková tam píše o situaci, kdy se dověděla, že vlastně má nárok na přilepšení k penzi podle zákona o odboji. A ona jde nad, a bylo to v době, kdy už její sestra, tedy ta druhá část toho my, byla v emigraci. A ona tam jde za to dotyčnou na ten úřad a říká tadyhle na tom seznamu prostě, že jsou uvedeny jako odbojářky. A ona neváhá jmenovat tu paní, tedy, která přímo říká to její jméno, která, když její kolega někde říkal, ale ta je v emigraci, a ona řekne,
Podívala jsem se do zákona a tam se nehovoří, že by byla nějaká výjimka kvůli emigraci. Čili dostala to přilepšení i její sestra emigrantka. A mně to přišlo, jako vlastně říkám, je to věc, kterou ona tam nemusela dávat. Ona nemusela tam psát, byla to ta a ta žena, která třeba někdo řekne nějaký historik, to byla sekernice, to byla já nevím co. A ona tam to jméno uvede s tím, že ona udělala tenhle ten vlastně relativně odvážný skutek nebo prostě nebála se oponovat tomu kolegovi. A takhle poctivě ona vlastně z pozice každodennosti přistupuje k historii. A to je na tom prostě uchvatné na té knížce. Že ona nedělá rozdíly a má takové charakteristiky, tedy velmi lapidární, já nevím, řeknu, měl jí rád, ale nesnášel jí. A tak to bylo až do smrti nebo něco takového. A vy prostě z této charakteristiky si prostě uděláte, jak si nepotřebujete dlouhé věty a popisy a prostě to tak je. Já jsem tady možná měla ještě něco říct, když už jsem byla za redaktorku, jak jsem k tomu přistupovala. Jsem ráda, že tady Mariánka zmínila tu oralitu, teda to, že to bylo původně vyprávěno, protože to je tam jasně patrné na tom textu. A my jsme trošku řešili, jak to zapisovat, jak tam ponechávat, za tam psát uvozovky, nepsat uvozovky. Takže tam máme takové hybridní tvary trošku, aby se neporušovala ta mluvnost toho projevu. Takže pokud to tam je něco nedůsledného, tak nám to odpustíte. Ale dělali jsme to proto, aby to takhle tam ta orálnost podání zaznívala, protože myslím, že v tom je jeden z půvabů. A pokud na to máme, já na to nechci přikládat literární hlediska, protože to nebylo psáno jako literatura. Ale když ta kniha je hotová a tak nádherně graficky upravená a vtažená do nějakého kontextu, tak mám pocit, že ty literární kvality tam vyvstávají. I když to nebylo psáno jako literatura. Děkuji. No, bylo, já vím, ale jako ty, literatura ne nějaká, jako by, já nevím, no. Ale tam je opravdu velice osobitý výrazný styl, který je daný tou úsporností, ano, tou lakoničností a tou takovou jemnou poentou, někdy humornou, někdy ne. Je to patrné i na těch snech a mě to někdy mrzí. Že sny, každý to čte jako sny a nikdo jako text. A vzpomínky, každý to čte kvůli té fakticitě, ale ne jako text. Ale ten text je opravdu, jako říkám to samozřejmě trošku zaujatě, ale napsala jsem knížku o Borchesovi a myslím, že něco z toho máma zná. Martin Potůček, já jsem rád, že jsem účasten tady toho vzpomínání, které je úžasné právě v tom, že jde o minulost a zároveň současnost ohromně kohezní široké rodiny, která vlastně žila hodně pohromadě. A jsou tady vlastně už 4 generace této rodiny. A mě by zajímalo, do jaké míry právě ty fotografie nebo to fotografování a jeho výstupy přispěly nebo byly vlastně jenom nějakým důsledkem té koheze. Jestli vlastně byly také nějakým prostředníkem, který tu kohezi nějakým způsobem podpořil. Tak sociologové a sociolog. Myslím si, že rodina Alba beru jako prostě, myslím, že to říká Bourdieu, upevňování posilovacích mechanismů nebo posilování upevňovacích mechanismů, teď nevím, co z toho je správně, ale že ta rodina Alba skutečně upevňují tu soudržnost té rodiny a že vlastně vytvářejí iluzi té soudržnosti. Ale myslím si, že
v rodinách, které nemají prostě tuhle tu atmosféru, takže by ta alba to nezachránila. Tady je docela zajímavé, že ta rodina byla neúplná a nikde se to neukáže. Staša Jilovská se rozešla, rozvedli se až po řadě let, ale se svým mužem a žila s Adolfem Hofmeistrem. A nikde se to neukáže, že ta rodina je neúplná, protože to je rodina široká. To není maminka a dvě děti, od kterých odešel tatínek a řekli, že teda má daleko do kanceláře, tak se přestěhoval, aby měl blíž. Ale to je celý ten velký rod. Tam dominuje dědeček Ladislav Procházka, jeho žena byla dcerou Julia Grégera, a který měl 5 dcer. A je tam prostě velká ta rodina, jsou tam zpřízněni s Herbenovými, s Mařatkovými. A každou neděli nebo sobotu obědvali na vile na Kesnerce, nebo ty děti tam prostě trávili čas. Čili myslím si, že ta prostě taková ta teorie, já jsem si k tomu i přečetla nějaké jako sekundární literaturu, abych tak řekla, že ta teorie prostě nás směřuje k tomu, že je to konstrukt. Ano, že to takto nebylo, že ta fakticita v tom není, že to je konstrukt. Ale prostě to se vzájemně ovlivňuje. A proč ne? A proč ne? No tak dobře, tak budeme mít hezký vzpomínky a budeme vzpomínat na to, co je hezký. Já myslím, že se to vzájemně propojuje. A Mariana říkala ráno, že na ní působí, že ona je ve stejných albech, kde jsou třeba ty lidi jako Stella, Pepek, Tausik a ty, co prostě byli těmi nejbližšími přáteli a nepřežili, a že ona je ve stejném albu. Jo, tak to je, myslím si, tohle to. A ty teorie, které jsi zmiňovala, ty já neznám. Pardon, já bych si troufla trošku oponovat Náno tobě. Jednak bych chtěla doplnit, že to není, jsou 4 generace, ale pokud trošku počítám, tak včetně té malé 6 generací od toho dědečka. To je jedna věc, ale to, co chci trošku ti oponovat, myslím, teda jak málo to znám, jenom přes kopec trošku, že to není iluze vzájemnosti, že to je tak, jak se občas vstává, že se ta vzájemnost žije v rámci rodiny a v rámci přátel. Tak, jak jsem to znala po těch 30 let. A myslím, že to je to, co je strašně důležitý, a to, co jsme vždycky viděli, jak je ta vzájemnost v rámci té širší rodiny důležitá, vzájemně to vidět, řekněme zvenčí přes kopec. No ještě já bych to převzala taky, to přátelství, to je tam nesmírně důležité a prochází, jak přátelství obou rodičů, to je Ferdinand Peroutka a Milena Krejcarová, tak přátelství mámino, což byla z dětství Eva Peroutková, Alena Woodfrondová Novotná a potom z mládí teda Hanka Slánská a Zdenka Meissnerová. A jak si, když byli staré, jak si luštili křížovky, teď si telefonovali a prostě je tam tahleta, tyhle ty vazby celoživotní. Jeden kamarád, který to četl, říkal, že na ně jako dýchla ta sounáležitost první republiky. A možná to je, jako že oni vyrostli v tomhle tom a že tam je tenhle ten moment, ale prostě celá ta epocha, jakoby, že to není jenom ta rodina, ale že v té době tady byla prima atmosféra. Ale ona nějakým způsobem se objeví i později. Například to, co tam je o Vinohradském divadle, že jo, to byla velice, to bylo známé v Praze, že to je dobrá společnost. Takže je to, myslím si, hodně prostě ty co nejotevřenější vztahy, i ten dům tam, mě to ani nenapadlo, protože my už to nemáme, ale oni bydleli ve Štěpánsku, pak v Dieselhoferových sadech, ty byty tam jsou taky. A tam neustále
abych to řekla, courali ty kamarádi. Ty kamarádi s tím mladý kluci furt chodili k ním domů. Já teda už jsme to pak neměli, jo. Taková ta otevřenost, no. Herci k nám chodili z divadla. No, herci k nám chodili na pozvání, no, vlastně. No, často. Já bych právě řekl, jak jsem na začátku říkal, ten ohlas té knížky, který byl na mou zkušenost jako nakladatele mimořádný, co mi lidi říkali, a k té knížce se nějak vztahovali, k téhle třetí, v té trilogii. Já si myslím, že právě ten název, to rodinné album a ten takový jako zájem a obdiv je právě dán tou sounáležitostí, který tam prostě každý jako cítí. Protože prostě spoustě lidí, ne většině, prostě takováhle sounáležitost prostě chybí. Jo? A já si myslím, že i tam byla, bo já jsem to tak i tam viděl i na té krásné fotce, která je na obálce té knihy, kde tam jsou tam ty hlavičky v té krajině, jo? Že to je prostě výraz nějaký pospolitosti, která přesahuje jako rodinu, jo? Právě do toho přátelství, do takové té velké, širší rodiny. Já si myslím, že tohle spousta lidí by ráda měla a že to prostě lidem chybí, a proto se jim to líbí. A to je jeden z důvodů zájmu o tu knížku, si myslím taky. Takže jestli ještě někdo máte nějaký dotaz, pokud ne, tak děkuji všem našim hostům. Nebo ještě někdo? Ne. Tak děkujeme vám, že jste přišli a nashledanou.